Srdečně vítám v kostele svatého Martina. Pro mě první v místním kostele v Dolním Benešově proběhlo tradiční hudební setkání. Dneska máme druhý den adventní koncert v kostele svatého Martina. Hudebníci a zpěváci byli přivítáni hlasitým potleskem. Slova se ujal duchovní, představil účinkující i ty, kteří vystoupili posléze s netradičními hudebními nástroji. Po zapálení adventních svící se již kostel svatého Martina rozezněl mnohohlasým zpěvem. Jako hostující soubor tady bude soubor ze Studenky. Moc se na to těším, protože jsem slyšel, že jsou to vynikající muzikanti. Při dalších skladbách stoupaly tóny hudebních nástrojů a hlasy zpívajících nad hlavy posluchačů a spolu s prostorem kostela dotvářely silný akustický prožitek. Během koncertu měli hosté v lavicích možnost odpoutat se od předvánočního zhonu, zaposlouchat se do tónů a nechat do sebe prostoupit ducha nadcházejících svátků. První adventní koncert se podařil, protože měli lidová škola umění, to znamená děti s učiteli, potom bylo slavnosti rozsvícení vánočního stromu a dneska máme druhý, tak se těším a samozřejmě máme ještě před sebou dva, to znamená třetí a čtvrtý, takže doufám, že lidi podpoří i tyto další koncerty, které budou tady u nás v Dolním Benešově. Z Dolního Benešova Radana Doležilová.